všechny zdravím u nového videa. Já musím trošku šeptat, protože Nelinka vedle v místnosti ještě spí. Je teďka 6:30, což většinou spím i já. A taťka má dneska cestu do Prahy a já jsem se chtěla kouknout do IKEA, takže mám jedinečnou příležitost se s ním takhle chytit. A jedu i se ségrou a se tam máme s kamarádkou, takže se dneska uděláme takový holčičí den, půl den. A budu na to mít asi 5 hodin, což je, si myslím, na IKEA docela dost, když vím, co chci a ty doplňky si chci jen tak prolítnout, takže asi si dáme nejdřív na černáku nějaký kafe, nebo se koukneme prostě po něčem ještě, co tam mají, ani nevím, co tam ještě no za obchody. Po hadrech se mě úplně jít jako nechce, ale zase by se mě hodili aspoň jedny ještě nějaký šatky na dovolenou, ale myslím se, že už mám smůlu, protože když jsem naposled někam nakoukla, tak už tam byly zimní boty a svetry, takže ono totiž vzpomenout si v srpnu, že chcete žabky nebo šaty, je prostě jasný, že je to blbost. Takže já se teďka jdu dobalit, beru sebou noťas, protože potřebuji se stříhat předchozí vlog, potřebuji upravovat nějaký fotky a tím, že fakt jedeme už asi za 10 dní, tak se to hrozně krátí a já mám ještě furt hodně úkolů, tak nechci úplně přijít o středu, protože jsem si teďka říkala, že teda pondělí, středa, pátek budu tak nějak jakoby víc pracovat a úterý, čtvrtek a víkend se budu víc věnovat Renděj, Nelče a tak nějak celkově, takže nemůžu úplně o tu středu přijít celou a zase, až se vrátím, já nevím, ve 4 třeba, tak nechci hnedka sednout počítači a chci zase být s Nelinkou, takže tak jsem to vymyslela. Tak já se jdu dobalit, doufám, že bude ještě chvilku spinkat, dneska poprvé hlídá Nelču dopoledne moje mamka, tak jsem na to docela zvědavá, protože vždycky jsme byli někde poblíž, třeba byli na zahradě nebo byli na nějakém hřišti, ale jako fakt blízko. A tak jsem zvědavá, jak to dneska zvládnou. Jako já se vůbec nebojím, Nelča moji mamku úplně miluje, je na ní zvyklá, hrozně se na ní vždycky těší. Ale přeci jen trošku nějaký červík mi tam hlodá. Mají připravené jídlo, tam mamce napsala jako svačinky, a oběd a tohleto ještě v ledničce a tohleto v ledničce. A tak doufám, že se nebude myslet, jako že mám strach, že to nezvládnou, já myslím, že to určitě zvládnou, ale tak prostě víte co, no. Pro někoho by to bylo třeba pozdě, že já nevím, skoro ve 2 letech člověk nechá poprvé hlídat své dítě. Mně to se přijde třeba brzo, když už nechají 6 nedělí nebo prostě malinký miminko. Oba je to možná trošičku extrém, ale ať si každý dělá, jak je dobře jemu. No, tak už tady vykládám, ztrácím čas. Já tady nemám ani mobil, tak já už se radši jdu obouvat, aby taťka nečekala. Dorazili jsme domů a myslím, že jsem toho koupila docela dost. Tak já vám ukážu jenom takové velké věci, než si sednu a ukážu vám ty drobnosti. Vzala jsem 2 bílé poličky, ke kterým mám takový hezký L-ka jako nohy. A tohle to jsou boxy do kuchyně. Takže to vám pak ukážu třeba v akci. Pak vám asi nebudu ukazovat jako náplně třeba do polštářů. A tady máme ještě 2 tyhle ty židle, co už z IKEA máme. To máme už teda takový trošku odlučený, ale
přišlo mi zbytečně kupovat další, takže jsem koupila jenom ještě dvě, když nás je víc, tak aby jsme to měli takhle všude kolem stolu. Nelinku jsem zabavila novou kolejnicí a nějakýma vláčkama, které si myslím, že by mohly pasovat i k tomu vláčku, co má s tím krtačkem, takže to jsem jí dala, ona se to tady skládá, já vám ukážu, můžu ukázat zbytek. Začnu teda ještě pár dětskýma věcma, vzala jsem Nelče brindáky, jak jsme doteď žádný neměli, tak jsem si říkala, že na tu dovču by to bylo fajn, že ji nebudu muset furt převlíkat, když se někam půjdeme najíst. A že to tam třeba nebude ani všude jako napadené, když je tady ta kapsička, uvidím, jestli to bude mít nějaký efekt. Pak já jsem chtěla koupit nějaký baťůžek, nikde se mi žádný nelíbily zatím a tyhle ty mi přišly docela fajn, co tam měly. Stály jenom 100, měly teda i v holčičí barvě, ten byl růžovej tady s takovou sitě červenou a to se mi nelíbilo, takže proto jsem vzala modrou, myslím si, že je hezký. Já se vás tady dám ještě malinka, to možná světlejší. Myslím si, že to vypadá líp. No doufám, že nebudu se furt to jak rozmazávat, jak tady máchám těma věcma. A co jsem ještě Nelče vzala, tak tyhle ty polštářky jsou takový roztomilý, nepřijdou mi nějak jako kyčovitý a jsou na nich kočičky, takže co jsem si říkala ještě tady do toho jejího koutku, že jsou docela fajn, ty jsem vzala dva. Pak bych ukázala asi věci, co jsem vzala tady do toho obýváku, protože proto jsem jako tam primárně jela. Jela jsem asi se seznamem o 4 položkách a trošku jsem to přepískla, ale nechala jsem se dneska uníst a hlavně opravdu si to teďka mám jako hroznou potřebu tady zútulnit a pak už zase dlouho doufám nic nekoupíme. Kromě ještě dotvoření Nelči koutku. Koupila jsem dvě ty bílé police, jak jsem vám ukazovala, ještě zabalený a k tomu takovýhle dřevěný nohy. Dost se mi to líbilo, protože jsem to viděla u nějakých lidí a i na té fotce to vypadalo moc pěkně. A my tady vlastně máme nějaký prvky dřeva na tom konferenčním stolku i na tom gauči. Tady jsem si říkala, že to tady tak jako dotvoří, protože to bude asi tady u gauče. Uvidíme, jestli se někdo najde, kdo by mi to navrtal. Taťka přijde s vrtačkou a tak. No a chtěla jsem nějaký poštářky a furt jsem jako přemýšlela, co. Nechtěla jsem jich nějak moc, protože on ten gauč není zase úplně tak strašně široký, že bych to tady mohla celý zaskládat poštářkama. Takže jsem nakonec vzala jenom růžový a černý. A myslím si, že to bude vypadat dobře, že to bude vypadat tak jako decentně a určitě bych to mohla ještě teďka hodit všechno do pračky a zítra to vám to třeba tady ukázat v plný kráse. No a chtěla jsem i nějaký přehoz, líbilo se mi jich tam teda víc, líbily se mi tam dva, jakoby hodně, ale ten stala asi 15 a to mi přišlo fakt zbytečně a chtěla jsem, aby to trošku jako sloužilo i jako deka, aby to bylo spíš takový měkký a příjemnější. Vzala jsem tohle, což je takový příjemný, je to bavlna s nějakou příměsí akrylu a myslím si, že to bude i docela jako teplý a že by to mohlo vypadat pěkně. Tady do té jakoby světle růžový, ne do nějaký křiklavý, jsem se to snažila právě ladit, takže ty polštářky k tomu docela jakoby sedí a docela k tomu sedí i tady jeden květináček s nějakýma sukolentama, co jsem koupila. To právě jsem si říkala i na tu poličku, nebo asi jakoby někde na dosah Nelči radši ne. A protože tady máme i do šeda, tak jsem vzala jeden šedej a jeden růžovej. S věcma do obýváku je to všechno a myslím si, že to tak jako i zůstane, nechci to tady mít nějak přehlcený. Do koupelny jsem koupila jenom schůdky Nelče, nevím, jestli budou dost vysoký, protože máme docela takový široký umyvadlo a když si chce umýt ruce sama, tak jsem si říkala, že by byly fajn nějaký stupínky a tak uvidíme, jestli tohle to bude fajn. No a pak tady mám už jenom pár věcí do kuchyně a hrozně se mi líbily tyhle ty košičky, které jsou jako na ovoce a právě si je dám do těch, buď to do těch boxů, jak tam mám ty 4 okýnka, anebo si to dám někam na poličku, možná jsem si říkala, že by to šlo, si myslím, i nějakým způsobem jakoby přišroubovat, ke zdi to ještě proberu s Renďou a líbily se mi, přišly mi prostě fakt, že to bude takový hezký i jako nazdobení. Pak jsem myslela, že nakoupím nějak víc nějakých talířů a misek, ale říkala jsem si, že je to fakt zbytečný, že se v tom bazaru dá sehnat spousta věcí, tak jsem vzala jenom dvě takovýhle obyčejný šedý, líbila se mi barva, tvar a i jako jsou takový ideální tvar na tu kaši, že budeme se Renďou určitě dost používat. Vzala jsem dvě tyhle ty gumový prkínka, protože to je prostě hrozně fajn. A dřevěný tam měly taky krásný spousta, ale mě se na tom dobře krájí, ale vůbec se prostě o to neumím asi starat. A vždycky mě pak to prkínko strašně smrdí, přijde mi, že hrozně natáhne pach prostě zeleniny všeho. A vždycky mě to pak prostě strašně v tom jídle vadí, i jakoby to dřevo cítím, když pak třeba jim ten salát a nějak se jako od toho neumím odprostit, takže
To jsem bohužel nekoupila. Potom jsem koupila jenom takhle úplně obyčejný odkapávač na talíře, protože my tam přímo jako odkapávač nemáme, jenom takový to železný, co je součástí umyvadla, a ty talíře na tom schnou prostě hrozně blbě. Takže jsem vzala tohle. Potom tady mám do kuchyně jednu pádvičku. My už jsme tyhle ty jejich nějaký měli a tahle ta je trošku menší průměr než ty, který máme. A třeba na palačinky nebo na nějakou tu cizrnovou omeletu úplně bohatě stačí a nebude se mi to tak špatně z toho otáčet. Myslím si, že je teda menší než tu, co máme, i když teďka jak na ní koukám, tak si toho nejsem úplně jistá. Ale prostě ty pánvičky jsou fakt super. Potom tady mám dvě zapékací misky, které tam měly jako nějaký kazový zboží, takže stály pár korun, jednu takovouhle kulatou a jednu na koláč, která je teda fakt krásná. Která je takhle veliká a hezká, keramická, žádnou takovou nemám, takže to se mi fakt líbilo. A pak jsem dala ještě tuhletu mřížku, to máte třeba na odkládání teplých hrnců, nebo když třeba dělám korpusy na dort, tak je super položit takhle nějakou mřížku, aby mohli vystydnout, protože to jsem si říkala, že mi docela v kuchyni chybí. A když bude třeba jenom jeden hrnec teplej, tak jsem koupila takovýhle obyčejný, nevím, co je to za tvar, ale prostě jako podložku pod hrnec, protože vždycky pod tím mám nějaký utěrky, chňapky a pak mi to zbytečně vadí. Koupila jsem si i chňapky, protože poslední asi dvoje jsem si koupila někde v Pepku a strašně rychle mi začaly z toho líst nějaký nitky a byly roztrhaný. A hlavně jsou hrozně tenký, že když vytahuju pekáč, tak mě to prostě pálí. Tak jsem si říkala, jestli by tyhle třeba nebyly lepší, oni jsou tmavě modrý, úplně takovýhle jako jednoduchý. A přišly mi prostě, že jsou takový jako pevnější, tak uvidíme, jestli budou lepší. Minule jsem se radovala z cedníku, ale přece jsem koupila ještě takovýhle obyčejný, protože když třeba něco proplachuju a tak, tak ten je obrovský a tenhle ten je prostě taky fajn. Třeba i když něco pasíru, tak mi to jde přesto líp než přes ten, co má jenom dírky. Pak z takových ještě praktických věcí jsem koupila nový příborník, protože ten, co tam máme, je úplně hrozně špatně řešený. Tenhle ten by se tam měl takhle vejít jakoby dva za sebe, takže to tam půjdu hnedka přeskládat, protože to je úplná katastrofa, co jsme tam měli teďka. No a potom jsem vzala krabičky. Já už jsem nad tím jako přemýšlela díl, že bych to chtěla jako postupně obměňovat a typ, co máme plastový, tak prostě dopoužívat, ale já vždycky někomu dám, pak se mi nevrátí nebo se ztratí víčko, praskne, a že bych místo toho chtěla nakoupit nějaký skleněný, a tyhle ty v IKEA mi přišly jako super, takže jsem zatím vzala dvě tyhle ty hranatý a dvě tyhle ty kulatý, když nám zbyde prostě nějaký jídlo, dávám ho do ledničky a dokonce jako když jsem tady četla, tak to můžete dát i do mražáku, můžete i to dát asi do trouby, ale jestli jenom na 100 stupňů, že prostě si v tom můžete to jídlo i ohřívat, ale já to většinou dělám normálně v hrnci. No ale přišlo mi to prostě fajn, mají i menší, i větší, hranatý, takže to jsem zatím vzala takhle čtyři. Jako na cestování asi to je těžký, na oběd do práce, tak to je v pohodě, jestli jako pak nejdete ještě na dalších 1000 míst. A mně se to fakt líbilo. Potom jsem vzala jednu skleněnou mísu, protože tu už máme, tak když prostě si děláme nějaký velký salát nebo něco, tak aby jsme měli srandě u stejnou. A ještě jsem vzala dvě nerezový, protože když třeba dělám těsta, tak mám jednu prostě plastovou, která je úplně hrozná, tak abych měla nějaký další. No tak zase tolik si myslím, že toho není. Já to teďka zaklidit, jako jak říkám, myslím si, že jsem to docela udržela na úzdě, jako nekupovala jsem žádný svíčky a milion blbostí, kupovala jsem takový víc praktický věci a mám z nich fakt radost, takže doufám, že se teďka tady tak jako doútulníme. Tak jsem to nevydržela, tak jsem to musela vyzkoušet, jak to vypadá. Možná by tam ještě dva navíc vypadaly dobře, anebo taky možná ta černá je na to taková tvrdší. Úplně se mi to jako nelíbí na 1000%, tak si myslím, že se mi to líbit bude, ale myslím si, že se to ještě nějak dotvoří, buď to ještě dokoupím dva doprostřed, anebo to nějak poměňuju tady s těma, co má Nelinka v koutku, na čejnak tady už balí baťoch. Dala jsem tam i ty kočičkový poštař. Ona tam chce narvat co nejvíc hraček, jo. A půjdeš... Pojď na vejlet, Neli, někam. Pojď, jednu ruku. A kam jdeš? Ne, tak dobré. Řekni. Aha, ať se nepřevážíš. Takhle je to lepší, co? Teda ty jsi důležitá, Tady někdo ty kontuze slušňánkuje. To asi bude muset zítra někam vyrazit, Neli, viď? Ty jsi sladká.
A ještě mi ukaž tu mašinku, prosím tě, jak jste si tady hráli. Wow, to je najednou, to je pořádná vláčko dráha, vy? Krásný. Já myslím, že ten baťoch teďka asi nedá ze zad. Byli jsme chvilku venku a já si jdu udělat večeři, no čas se mnou dá asi to samý, i když to měla k obědu. Kdo jste nevěděl, tak jsem to vařila na konci minulého videa, tohle to je rajčatovo zeleninová omáčka, tady to je seitan a teďka k tomu udělám tyhle ty rýžové těstoviny. Ještě jsem si tam přidala nějaký semínka, tady mám rukolu a jdu si to sníst. Neli, jaký to je? Mňam? A půjdeš potom už spinkat, až se nahamáš? Dobře. Je asi 8, Nelinka spí, já musím trošku šepat, že mám otevřený dveře, abych slyšela, kdyby se náhodou probudila, musím tady na sebe nastavit lampu, abyste mě vůbec viděli, protože už se ten den docela zkracuje a začíná být tma. Já mám teda ještě nějakou práci, ale už jsem i dost unavená, jsem si chtěla udělat takovou pohodu, takže jsem se tady takhle sedla na ten náš gauč. Mám tady skleničku vína. A na to, že mi víno vůbec nechutná, tak tohle je dobrý, takže vzkazuju tetě Monče, že koupila dobře. Ona ho přinesla na oslavu, jak tady byla Kikča, ale pak jsme se na něj asi ani nikdo jako nespomněl, anebo jsem se ho potají schovala do ledničky a že se ho vypiju sama. Takhle nějaký těžký večer. A měla jsem hroznou chuť na nějakou čokoládu, ale Randě přede mnou všechny sladkosti chytře schoval, což jsem ráda, on to dělá pro moje dobro. Tak jsem si tady dala do mističky aspoň pár oříšků a půjdu ještě teda něco dělat. Ještě vám musím natočit taky tady mám hezký zátěží. Samozřejmě jsem tu deku nakonec nevyprala, ale upřímně mě mi to úplně jedno, dokud se nebou pupínku. A uděláme jedno velký přiznání, co se takhle pouštím, když si potřebuji vymýt hlavu, než začnu pracovat nějak, jako že musím nad tím přemýšlet a dělám třeba mechanicky nějaký věci, tak si u toho pouštím ulici. Protože u toho vůbec nemusíte přemýšlet. Takže jdu najít dnešní díl a jdu si ho pustit. Asi nějaký drama tam bude. Krásné dobré ráno, máme dneska se kaši a další dvě máslo, nějaký oříšky, meruňky, mám tam ještě kakaový boby a kokos. Celý dopoledne jsme si hráli s těma vláčkama, nám to teda strašně baví. A teďka, jak to tady vůbec může mít veliký a můžeme tam dělat různý další mosty z kostiček, tak je to fakt super. Za mě to je fakt asi jedna z nejlepších jakoby, hraček, co jsme pořídili, protože se tím vláče fakt vyhraje, sama se to vytáhne, složí a dokáže u toho být docela dlouho. A v té IKEA to ani nestálo moc, myslím si, že to tam jako bylo za dobrou cenu, protože je to dřevěná hračka, že je to fakt takhle super. A měli tam i spoustu dalších možností a dalších vláčků a nějaký jeřáb tam podle mě byl a tak, takže tohle je fakt bezva. Teďka půjdu se pustit do chystání oběda, budu dělat burger, mám to jako recept pro balíček zdraví, takže jsem ho teďka zkoušela různě tu placku, tu housku během týdne a dneska to potřebuji tak nějak zkompletovat, nafotit, zkontrolovat ty gramáže u receptu a tak dále. Takže to je jediný můj dnešní jakoby takhle úkol, protože jsem říkala, že stejně musím něco vařit k tomu obědu, tak to takhle využiju a odškrtnu si i něco na mém to-do listu a celý odpoledne pak strávíme u Valinky, u bazénu, s Melounem, s Trampoškou, takže to si dneska ještě Nelinku pořádně užiju. Já jsem vám vůbec nenatáčela nic z přípravy, protože jsem to chtěla mít hotový co nejrychleji, kdyby Nelča něco a upřímně zabralo to i spoustu času. No, teďka teda tady už mám připravený houstičky na tom sojanézu domácí, rukolu, cibuli, tady mám ještě nějakou další zeleninu připravenou, tady už mám připravený setup na focení a tady jdu ještě osmahnout placky, které teda zatím, co jsem mohla ochutnat, byly fakt dokonalý, takže doufám, že budou nádherně držet u sebe. Je v tom cizrna, jsou v tom vlašské oříšky, sušený rajčata, cuketa a je to fakt výborný. No a ještě tady mám batátové hranolky, které vypadají taky skvěle. Takže já to jdu teďka všechno zkompletovat, vyfotit a už se těším, až to sníme. Jako vidíte, jak nádherně to vypadá. Tam hrozně dělají ty ořechy v tom vlašský, protože oni jsou i takový tučnější. Oni udělají krásnou tu konzistenci a vypadá to fakt jako dokonale. Já si myslím, že Randě bude mít ještě větší radost než já. Ty karbanátky byly úplně skvělé. Já jsem smíchala dva svoje oblíbené recepty a zafungovalo to fakt úplně dokonale. Takže to se těším, až se o tenhle recept s vámi budu moc podělit. No a dneska máme teda v plánu jít k tomu bazénu, protože jsem se sebou ani nic nedělala. Jsem celá taková steklá, rozteklá, ale venku je asi 30 a já jsem se tady ještě vytopila, jak jsem měla zaplout asi 2 hodiny v kuse troubu. Takže teďka se jdem převlíknout, nahodit plavky a zbytek dne už doufám, že bude velká pohoda.
co uvidíme, co Nalče dovolí. Já jsem si říkala, že ten vlog ukončím a nechám vás pro tentokrát doma. Doufám, že se vám video líbilo, že jste načerpali třeba i nějakou inspiraci z toho nákupu v IKEA. Budu se na vás těšit příště, mějte se krásně a ahoj.